no tak je hezký, že vlastně svým způsobem o to víc, že ty se o to můžeš takhle postarat. To je neobvyklý, že takhle partnerka je schopná to zastat. Tak jako protože ty. Jsem to dělala dlouhou dobu, třeba 10 let. Předtím samozřejmě, když byly děti malí, tak jsme nemohla jsem s ním jezdit a starat se o to, ale v momentě, kdy začal zmatkovat s termínama, trošku se mu to nahromadilo, v jeden den měl 3 věci v různých městech, tak jsem se mu nabídla, že mu udělám diář a postupně z toho diáře vznikly ty ostatní věci, všechny manažerské. A on s ním souhlasil s tím, že to jako zkusíte, jo? Nebo? No ne, že souhlasil, on mě prosil a říkal mi, ty máš na to školu, protože já jsem vystudovala ekonomku, takže tyhle ty věci, jako měl takovou představu, že ekonomika je to, že já udělám všechny smlouvy, účetnictví, postarám se mu o diáře. A ty to uděláš? Udělám, no. No tak bohužel, už. A nebo bohudík možná. Ne, nebo hudík. No o to víc. Já kdybych se mohl takhle soustředit, jako Meky, jo. Tak já ti budu dělat diář. No, já už se dneska snažím v tom diáři, pokud možno nic nemít. Aha. Tak kdykoliv se cokoliv tam zahlíš, tak dělám, ježišmarja. Ne, tak ale tak já už jsem se to taky naučila. Dneska už jsem na to tak zvyklý, že bych byl na nervy, co tam s tím vyvádíš. Jo. A furt bych volal, co je a jak to vypadá. To já už bych si tě zorganizovala. Jo. No, to já mám v tím. Prosím jako... tě, jak bys si s ně zorganizovala? To já mám takový taktiky různý, jak prostě. Ale to jako já nejsem nějaký meky na taktičky. Jako to takový. Nevíš, jaký seš ještě. Vím dobře. A elektronicky bys mě dělal diář. No klidně, jako jestli jenom, v tomhle jedeš, tak já... nějaký sešity postaru, to ne. Já mám na všechno aplikace, tomu se taky Meky vždycky smál, že když cokoliv mi řekl, tak já jsem říkala, je taková aplikace. No. A to jsem otevřela. A na to on nebyl, že jo? Nebyl. On byl na ty hudební programy? No, to jo, co bylo okolo hudby, tak to uměl. To uměl. Velice dobře uměl nakupovat na eBay nebo na Amazonu a tak, to jako měl všechno. Tomu šlo dobře. To klikal, one click order a tak dále. Jako. Ale pak ty ostatní to už... Ale to ostatní to vždycky řekl, máš tu svoji aplikaci a to už... Ne, tak já všechno taky dělám na aplikaci. A vidíš, tak to by nám šlo dohromady. Jo, že bychom si to odklikali všechno. Jasně, to by si krásně všechno viděl. No, tak uvidíme, třeba se na tom ještě domluvíme. No ale zase je to nejlepší způsob, jak to udělat tak, aby Meky byl spokojený, aby to naplnilo tu spokojený, představu. Spokojený, to je výborný, protože jeho představa vždycky mi říkal, že si představuje, že se bude hrát, budou hrát jeho songy a na koncertech, ale on tam nebude muset být. Takže se mu to splnilo konečně. No, ale tak je druhá pravda, že on v tom pracovním, přestože byl takhle systematický a koncepční, tak ale vždycky, nebo nikdy o tom nemluvil, tak jako s takovým tím, víš, my teď na tom dřeme a makáme, vždycky tak zlehka to tak popsal, nebo no, že... No to Abby... takhle venku, ale doma teda doma o tom ne? mluvil pořád. Jo, jo to by mě zajímalo. Jsme nikdy jako... neměli jako volno, jo. Jo. Já, on mi pořád jako něco valil do hlavy, co ho napadalo v rámci práce, takže já si nepamatuju, že bychom si jen tak sedli. Možná, když jsme koukali na nějaký film, ale to bylo tak všechno, jako pořád měl ty nápady. No, ale skládal on si sám taky, to si skládal rád, ne? Toho bavilo nejvíc, jako když seděl doma, to byl právě vlastně ten album, který vyjde, nebo to album, pozor, ten album je slovenský, to album. Já tě nechal, protože jsme v tomhle internacionální. Ale to album, který vyjde, tak naskládal v covidu a to bylo proto, že nemusel jezdit, nemusel koncertovat a mohl sedět, hrát na klavír, na kytaru a všechny ty písničky napsal k ním i texty, některý zhudebnil básně, takže v podstatě toho bavilo, i když covid byl prostě deprese, tak tohle jako mu z toho udělalo docela příjemný. No ale tak on má několik jako velkých fláků, který tady budou navždy, že jo? No tak vždycky, on mi říkal, že neví, která písnička přežije, ale to, co přežije, a to vždycky říkal, že když on tady nebude, tak tady budou ty jeho skladby a svým způsobem tady bude i on, tak žijeme. To tak je, no. To je velká výhoda těch zpěváků a skladatelů, no. No tak jo, tak... tak protože... a ty? Co? Nenaučil tě Meky nějaký akord? Ne, tak to se vědělo už tam, když jsme byli, že já jsem vyřízený. A tam já nemohl ani na ty holky mluvit, já jsem na ně jenom mával. Tak jako. Ale Meky mi říkal, že jsi byl odmala hvězda, jo? Takže strašně no tak, tě obdivoval. Už no tak já byl asi starší o rok a to dělá dojem hvězdy v tomhle věku, ale... A nebo jsem uměl líp jezdit ve vlaku, už to je tak všechno.
Ne, ale tak u muzikantů, skladatelů a zpěváků to tak je. A vždycky je ti s nima zvlášť hezky, protože hudba v sobě nese silnou emoci, že jo? A má v sobě nějakou náladu. A taky se ti často vybavuje ta emoce, kterou si třeba měla poprvé, když tu písničku slyšela. A to má řadu těch písniček. To je pravda, to spousta lidí i teď třeba na sociálních sítích, protože já pořád jeho Facebook a další sociální sítě fungují, tak vidím, jakou magickou moc to má na ty lidi. A neustále mi píšou, strašně mě pomáhají, ale jim pomáhá i to, že vlastně ten Meky s nima tam tak jakoby virtuálně je. No. Není to pravda, já jsem herec, který... A já vím, no, ale... Ale v životě jsem třeba nehrál prince v pohádce. No hele, ono, jako, tak já hrál Deména, jo, takže to jako celkem... No já na tu pohádku zavádím řeč velmi záměrně, protože to bylo naše, vy si to nepamatujete, ale... No já si to nepamatuju, ne, protože to je takhle, asi nepamatuju nic z těchto těch věcí. Tak já s dovolením se vám to pokusím připomenout. To bylo naše první setkání tváří v tvář v brněnské televizi, kdy Věra Jordánová, ano, režisérka televizních pohádek, připravovala pohádku, která se jmenovala O Radkovi a Mileně. Aha. A my dva jsme tam měli vytvořit dvojici takových strážných. Jo. Jste měl takový černý vlasy. Ano, já, no to už je pryč. No já taky jsem, já jsem měl světlý vlasy a vy jste měl takový mikátko. Já měl mikátko, no. Já si pamatuju do dneška ještě. A potkali jsme se v zákulisí brněnského televizního studia Netopír. Aha. Vy jste seděl na takové sedačce, byl jste takový schoulený do sebe. Trošku jste se mě zdál nasranej. Jo. Asi, že jste v Brně, nebo já nevím, nebo že budete hrát v pohádce, nebo tak. No a od té doby už jsme se neviděli, protože vy jste tu roli patrně odmítl, že jste dostal možná nějakou jinou nabídku a hráli ji jiný kolega. Já. No. A nebo mě vyhodili z toho, to je možný. Já jsem ty nejlepší věci odmít, někde mě zachránili, že mě přemluvili, ale jako první, co jsem odmít, byla Dívka na koštěti. Tam jsem hned poznal, že je to blbý. A... No ale v tom jste hrál. Pak jo, mě přemluvil, jo, tam byl. Tam jsem měl štěstí, že byl ten, kdo mě přemluvil. No 1. června, ne? No. Možná to nejde jenom na Den dětí. Ne, ale tak oni jsou některý hřbitovy krásný a ty náhrobky jsou umělecký díla, že jo? A druhá věc je, člověka někdy fascinují ty příběhy těch lidí, ale tak vy se tomu věnujete dlouhodobě nějak? No, ne úplně od začátku. Já jsem dřív s batohem na zádech chodil jen tak z Bůh darma bez cíle a to mě trošku iritovalo, tak jsem se rozhodl, že ty svoje výlety budu motivovat návštěvou hradních zřícenin. To souvisí s tou mojí láskou k té době dávno minulé. No. A těch hradních zřícenin jsem navštívil jenom u nás přes 300, ono je jich samozřejmě víc. A protože si z těch míst odnáším vždycky něco, co potom si doma uložím někam do vitrinky a potom samozřejmě zapomenu, odkud to je nebo tak, tak mě to připomíná vlastně tu situaci, s kým jsem tam byl, kde to bylo, co jsem tam zažil a podobně. Tak jsem z těch hradních zřícenin si začal brát takovýhle malinký kamínky. Aha. A aby se mě to nepomíchalo, tak jsem je olepil vždycky takovým malinkým číslíčkem, no a mám udělaný seznam, takže přesně vím, odkud ten který kamínek je. No a když mě přestali bavit tyhle ty hradní zříceniny, no tak jsem se začal orientovat na ty hřbitovy. No a tak druhá věc je, ona řada těch hřbitovů po komunismu se znovu objevovala, renovovala, ne? Oni některý tak jako spustli, nebo... No, mně se hodně líbí ty spustlý hřbitovy, zejména to pohraničí, kde vlastně Češi leží vedle Němců a... No to máte pravdu, najednou, jako v Sudetech na severu. No, tam najednou rozdíl není. A jak jsem z té Olomouce, tak inklinuju tam do těch Jeseníků a tam těchto hřbitovů je tam celá řada. No to je pravda, to je takový pořád trošku neprobádaný jako z hlediska tý všeobecný známosti a veřejného vědomí o tom, že jo? Jako ty příběhy, které souvisejí s těma hřbitovama. No určitě, určitě, ale ještě pořád se najdou lidi, kteří o tom ví. Jo. My jsme točili film 7 dní hříchu, někde, ale to byly severní Čechy, a tam na jednom náhrobku byly dvě jména, a vždycky ten zesnulý, nevím, jestli to byla holčička nebo chlapeček, vždycky umřeli po roce jakoby života. Aha. To má být zábavný pořad, no tak já... My to vyhodíme tohle. A
já jsem se tam ptal toho člověka, který nám umožnil natáčet na tom hřbitově, jak je to možné, co se stalo v té rodině nebo tak. A on říkal, no to byly, jako to byly, to pohraničí bylo dosidlováno po odsunu a bylo dosidlováno takovými problematickými lidmi. Ano. Který se třeba o ty děti moc nestarali. Aha. No a v tomhle případě to skončilo takhle smutně. Takhle, aha. Hmm. A prosím vás, Igore, vy když takhle třeba přijdete domů, máte volno, hrajete, jinak jste ve Vinohradském divadle teď, že jo? A vaše paní taky, ne? Ano. A předtím jste byl v Národním, že jo? Byl, ale už zaplat pambu nejsem. Nejste. No a máte teda samozřejmě řadu těch vašich výkonů ve filmu, v televizi, to. Vy jste dělal Pojišťovnu štěstí kdysi, že? To byl seriál, který mě změnil život. Že jo? Já jsem to změnil v půl republice život. Já jsem v té době byl na volné noze a ono ten seriál vznikal jako jenom 13-dílný seriál. Ano. Pan Adamec tenkrát netočil ve studiu, ale všechno to bylo v reálu. Jezdili jsme do Příbramy, do Berouna a podobně. Ano. A protože to mělo velkou sledovanost. No to mělo obří. Tak přes 4 miliony, no. Ta první řada. Tak asi po dvou letech se rozhodla televize, že v tom bude pokračovat a natočilo se ještě dalších asi 60 dílů. No to já pamatuju, to byl fenomén, jeden z prvních fenoménů. No tam si dáte hřbitov, který chcete třeba a máte tam seznam a místa, kde to je ten hrob, koho, jak, kdy, nebo hledáte někoho jméno. Aha. A ono vám to ukáže, dva jsou v Luziáně pouzbený, jeden v Hradci Králové, takhle, a dá se v tom ohromně, to je ohromně propracovaná databáze zemřelých a hřbitovů a hrobů. Ale vy jste jako fajnšmekr na hřbitovi, ne? No ono je to propojeno, nebo je to způsobeno tím, že já se velmi rád dívám do minulosti. Hmm. Proto se mě taky podařilo natočit asi 800 dílů rozhlasového pořadu Toulky českou minulost. No a ten je výborný. Děkuju. Výborný. A radši se dívám do minulosti, protože ta současnost mě nepřijde úplně dobrá a do budoucnosti se raději nedívám vůbec. Jako. No tak, ale já to chápu, ale na druhou stranu já chápu i určitou zálibu v těch hřbitovech, protože to je zvláštní místo a některý jsou krásný. No, mně se zejména líbí ten Smíchovský, teda Malostranský, tam porostlej tím Břečťanem. Pak v Bohnicích je velmi pěkný hřbitov. A v Bohnicích je ten, co tam pohřbívali i ty popravený, ne? Ano, ano, jo. Ano. Já jsem chtěl ukázat, že trošku přehled mám, že nejsem úplnej laj. No, ale jak vy si tak pohovíte, když si můžete udělat takový bene pro sebe, tak jak se to jako projeví, nebo? No já se moc nedívám na televizi, protože mě to nějak nezajímá. Ne, to chápu, ale jestli si tak, co si dělá, jste takový typ, co si vaří třeba? Ne, já to neumím. Taky, jo, to jsem chtěl. No, ne. Tyhle nešikovný si většinou nevaří, já jsem si to neuvěřoval, no. Já umím dělat třeba dobrý utopence, ale to je tak všechno. Jako. Jo. Já mám velmi rád audioknížky, sám je namlouvám a rád je i poslouchám. A protože jsem jakoby nepozorný, tak mě ta pozornost vlastně vydrží třeba jenom 30 minut nebo 3/4 hodiny a pak to musím vypnout a odpočinout si, jinak mě to přestane zajímat. Jako. No to já vám taky, nebo začnu něco myslet. No, to jsme mi nešikovní. Já začnu myslet na to, co bych si ještě udělal a... Takže já rád poslouchám věci. A paní svoji taky? Taky. taky. Taky? No tak no. Vy máte s ní takový šťastný vztah, aspoň podle vašeho vyjádření, že jo? Vy říkáte, že vás vlastně zachránila. Ano, já bych řekl, že ano. Já jsem žil velmi rychlým způsobem, když to řeknu takhle, takhle kulantně. A ona mi v jednu chvíli v životě hodně pomohla tím, že se o mě začala zajímat a následně i starat. Ano, ona to i někde popisuje, že to byl pro ní zážitek poprvé vás navštívit. No já jsem bydlel na jednom takovým problematickým... No bydlel je silný výraz, ale prostě dlel jste někde... Ano, přespával jsem tam. Tak. A ona sama říkala, někde jsem četl právě, že to byl fascinující brloch vlastně. Byl. No. A že bylo zajímavé vidět takovou personu z divadla, uctívanou osobnost, že jak jste, bylo vidět, že jste nepovrchní. No, já jsem v té době hrál třeba Hamleta a Hamleta jsem se učil právě na tomhletom místě, které bylo, když to jemně řeknu, Hamletovi nedůstojné, aby tam vznikal zrovna tak velká Shakespeareova postava. No ale já s dovolením ještě bych vám připomněl jedno naše setkání. Jo, to máte nějak hodně se mnou, no.
No netušil jsem, že to dotáhneme až sem tady na tu slavnou pohovku. My jsme spolu seděli v první řadě v Lucerně. Už nevím přesně, co to bylo za rok, ale tuším, že 2004 nebo 2005, protože jsme byli nominováni na Českého lva. Aha. Vy za film Musím tě svést. No, vy si hodně takhle pamatujete, to mě dráždí trošku. A já za film Výlet. Aha. Ale ani vy jste Českého lva nedostal, ani já ne. Taky ne, jo. Ne, protože ten rok musel... Co můžeme udělat, když tak doma, no. Protože ten rok musel dostat dva České lvy Ivan Trojan. Aha. No, tak na nás nezbylo. Jo, a vy si to pamatujete, že jsme tam takhle byli vedle sebe já někde? Já jsem si toho velmi vážil. A vy teda jste takový fotografický typ, jako že si fotíte to okolí takhle, protože já to vůbec, tak já mám strašně špatnou paměť na lidi, no. A vy máte dobrou. No, tak řekl bych, že docela ano. Že jo? Tak, no, máte to... dálkový ovladač? No, mám. Takhle, jestli vás rodina jako neblokuje od toho ovladače. Ne, jsou rodiny, kde vám ho nedají, jako. Máte ho? No mám, je taková malá černá krabička, no. Ale já nevím, co tam mám zmáčknout. A no začnete červený tlačítko nebo černý. No a teď tam něco na té obrazovce naskočí. No a tím se zkuste řídit, no. No a jak se dokmale? No jak se dostanu, když budu chtít jako ten a ten program, tak jak se k němu dostanu? No tak záleží, co se objeví na té obrazovce. Někdy stačí jenom ukázat na to tak. No takový chlívečky. No, to jsou aplikace. No tak se zkuste tím ovladačem. No, posouvat po těch chlívečkách. Jestli to jde posouvat, buď mačkáte nahoru, dolů, doleva, no, doprava. No a když to chci? A když to chcete, tak doprostřed. Já nevím, jestli tam nějaký prostředek ne, vůbec to tam je vždycky. Jo, to tam je. Nahoru, dolů, doleva, doprava, prostředek je teď tohle. Tak já, až se dneska vrátím večer domů, tak já to zkusím. Oni mají taky, některé televize mají takovýto dálkový ovládání, dálkový servis, že se můžete připojit s tou televizí rovnou na servis a oni vás provedou. A to dělejte, když nebude nikdo doma, je to dost ponižující. To kdyby viděli děti, tak jako ztratíte úplně úctu. A protože, ne, tak já to chápu, ono jako ta přednost je zároveň obtíž těch displejů. No to já tomu vůbec nerozumím. No tak ono to jenom koukáte. No ale já když tam nemám ty tlačítka, tak já se nedokážu pohybovat v těch úrovních. Level se tomu říká. No tak je vidět, že ale to honíte trošku. No ne, ale tak tam jenom koukáte, tlačítka to dělá jako graficky, ne mechanicky, ale graficky, je to stejný. No a mě ta představivost už toto nedovolí. Já to musím, to tlačítko vidět. No teď ho vidíte. No teď ono potom někam zmizí. Udělám takhle, takhle a někam, a co? No jak zmizí? Zmizí, protože někam voláte, ne? Manželka koupila nedávno velkou televizi. No. Že jako jsem na tom blbě s očima, tak ať Ať vidíte ať vidí konečně, něco. Co děláte za produkty. No. A já jsem na tom, že tu televizi já neumím ani pustit. Já musím vždycky říct dětem, pusťte mě tam ten a ten program.